Ahojte, já jsem Lucka a vítám vás u dalšího videa. Dneska je tu se mnou Terka. Dneska budeme spolu natáčet, co se nám stalo z dětství, jako jestli s klaunama nebo s duchama. Tak, chci začít? Tak já začnu. Jeli jsme s taťkou na kole, něco jsme tam viděli v lese, tak se taťka šel kouknout a potom odešel, rychle utek, protože tam ten pachatel měl sekeru a říkal, že nás chce zabít. Sladká smrt říkal a tak potom nás furt honil, potom furt. Potom už to taťku štvalo, tak tam šel, taky si vzal nějaký klacek a to prostě ho bochnul do hlavy a on měl tam ten konec. A můj příběh se stal doma. Jak znáte z mých videí, tak tam mám takovou žlutou stěnu. A jak jsem točila to první video, tak tam mám tu postel. A na posteli já jsem normálně večer spala a hned na posteli tak se mi objevil duch. Byl to duch mýho psa, který mě umřel ve 4 letech. A ještě tam furt straší a furt tam v noci štěká, teda občas, když ho slyším, no. A je to furt pro mě jediný písek. Máš ještě nějaký příběh? Tak každý 2, jo? Takže my jsme jednou jeli do lesa autem na houby a my jsme tam viděli něco černo, že to mělo bílou hlavu a černé tělo. No tak to je jasné, že se brácha šel kouknout ale to se mi fakt stalo. Že jsme tam prostě uviděli, no, vy víte, kdo to je Slenderman, že jo? No tak jsme tam viděli Slendermana. Tak jsme radši utekli. Měl to dlouhý ruce a dlouhý nohy, jo? 6 rukou a 3 nohy. Takže to Slenderman. No, tak na půl Slender, tak nebyl to pavouk. Ne, dlouhou hlavou, no tak nic. A teď je na řadě Lucka. No tak, můj druhý příběh se stal venku. My jsme si normálně s kamarádkama šli se projít se psem, no a najednou v lese uvidíme takový nějakýho divného chlapa. Měl v pravé ruce nůž a najednou my jsme šli, teda jako já, statečná, všichni obě dvě kamarádky se bály a já jsem šla k němu tomu chlapovi, který měl v pravý ruce nůž a prostě jsem k němu šla a najednou se ke mně otočil a povídal taky jako sladká smrt, že protože já jsem v té době ráda věřila na duchy, tak jsem mi chtěl zabít, protože jsem věřila takový náhodný duchové a on byl právě zlý duch. A potom zavolal svého kamaráda klauna a potom nás chtěli zabít, ale my jsme byli rychlejší, takže jsme mu utekli ze psem. A pro tady to video by bylo všechno. Pokud nám chcete dát like nebo komentář, anebo i odběr a až si tady Terka si udělá YouTube kanál, tak můžete jít potom na ní. A to by bylo všechno, tak ahoj. ahoj.